Včera jsme zahájili hlavní jarní tu výpravu. No a máme první ráno a už vytřený liset, necelých 15 kg. Na mou klasiku prostě, to ani nebudu zmiňovat, co to je, to každý ví. Cíčko teda, no, tak jo. Tak první ryba, krásný souboj, necelých 13 kg, vytřená jitrňačka, no a opět mé oblíbený B17, tak ho jdem pustit. Taková krásná vytřená ryba, necelých 10 kg, opět B17. Tak ho jdem pustit. Opět B17 s ananosovou plovkou, tenhle krásný šupík, no a necelých 13 kg, tak ho jdem pustit a ryby už jsou skoro všechny vytřený, tak uvidíme. Tak, máme tady druhý ráno a každé ráno nová šance. No a je tady krásný 18-kilový kapr. Ještě nevytřený, nádherný, na mé oblíbené C. Má úplně drsnou hubu. Ahoj, zdravíme vás z první jarní výpravy delší. Jsme na naší oblíbené Pálavě na 5. Včera jsme přijeli kolem 14. hodiny. Jsme měli pruty ve vodě. No, do večera jsme záběr nedostali. No a dneska ráno si to píšeme, tak to začalo chodit. Máme 4 ryby od rána. No a chytáme já na E17 jako vždy. Michal na síčko. Máme týden před sebou. Tak uvidíme, některé ryby už jsou vytřený, některé ne. Tak uvidíme, co se nám podaří. Já vás taky zdravím. Jak říkal Lukáš, krásně jsme to, nebo krásně, normálně jsme zahájili včera, ode dneška už to začalo jakoby najíždět ty rybky, bere to 4 ryby. No a říkám, já si semka vozím síčko a uvidíme, co za týden přijde, protože má se tady z těch tepel trošku ochladit. Budeme mít jakoby počasí kaprový, tak uvidíme, co z toho vytěžíme. Tak,
jak už to bývá. Teďka to vypadá pravidelně, každý ráno. A přišel tady takovýhle 12-kilový dlouhý nataženec. Prostě paráda. Takže vypadá, že ráno zase nějaký kontakt bude ještě a odpoledne se budeme slunit. Tak, po tom dlouhým šupíkovi přišel tady takovýhle, sice menší, tak 11 kg, ale celkem bojovný, tak jsem ho vzal, jako jsem si říkal, že bude vybitej, tak na vyfocení. Hned, co jsem to položil, tak 2 minutky a závěr. Tak ho jdem pustit. Máme tady třetí den. Po bouřce k večeru přišel tenhle krásný lisec. 14 kg. B17. Teď jsem to dal bez plovky. No, tak ho jdem pustit a uvidíme, co večer. Večer jsme moc záběru neměli, tak doufáme, že při tady ty změně počasí to začne jezdit i večer. Tak zatím, čau. Tak, máme tady večer a krásný 16-kilový kapr, opět dlouhý, mlíčák, bojovný, neuvěřitelný. Se nám to pěkně rozchodilo, že Luke? Tak budeme pustit. Máme tady 4. ráno. Zatím nejplodnější. Já záběr, Michal záběr, já hnedka teďka 2 záběry po sobě a tyhle krásné ryby nám najeli. Tady necelých 14 kg a opět B17 chytám jednu kuličku 24 mm. Tak ho jdem pustit a máme tady. Jdeme se podívat vedle. Tak ráno jak ze snu. 3. ryba během hodiny, 2. prut vjel, 2 24 kuličky a super. Prostě rozjezdilo se nám to s Michalem po včerejší bouřce. Ty ryby začaly být aktivní a tohle je výsledek. Další krásná ryba, 18 kg. Škoda, že už jsou vytřený, ale nádherná ryba. Michal tady má dělo, takže ho jdem pustit a jdem fotit dál. Ráno jako ze snu. Tak, jak říkal Lukáš, nádherný ráno, 9. kapr máme dohromady, no a tento kapr má 20,5, 112 cm. Škoda, že je vytřenej. Jezdí to úplně neuvěřitelným způsobem. Takže tak no. Hrozně bojovný. Jak je dlouhý, tak měl sílu strašnou. Paráda, jdem ho pustit. Další krásný liseček. Rádi série záběru nekončí. Prostě co 15 minut, maximálně půl hodiny vyjede nějaký průd a krásný ráno. Jo. Tak, neuvěřitelný, pořád bychom se opakovali.
ale ta včerejší bouřka s něma asi něco udělala, protože to je jedna jízda za druhou. Teď jsem málem přišel o prut, zapomněl povolit brzdu a takovejhle 14-kilový vytřený kapr. Je škoda, že jsme nestihli prostě ty ryby plný, ale aspoň teďka je nějaká zábava a s Lukášem si to užíváme úplně na doraz. Když se na ty ryby často nedostaneme, tak aspoň takhle. Tak, pořád dokola. Škoda, že jsou ty ryby tak zničený, ale jináč nádherný 15-kilový lisček. No nádherný, on je starý jak Jeruzalém, ale zaplať pánbůh za to. Síčko prostě velká kvalita. Velká kvalita, no. Co víc si přát, no. Když se člověk dostane fakt jako na ryby a takhle to bere, tak je to radost. Máme radost? Máme radost. Tak budeme pustit. Tohle ráno, to je víc než sen. Druhá 20-kilová ryba dneska. Michal krásných 20,5. Já tady táhle ryba má 23 kg rovných. Prostě B17. Krmení nám dochází, ještě máme týden před sebou. Ale nádhera. Co víc si přát? Tak ho jdem pustit. Ahoj, zdravíme vás. Čaute. Čtvrtý den na rybách. Včera jsme nenahrávali nic, byla bouřka odpoledne, takže jsme museli překotvovat loď. Dneska měl foukat silnější vítr, tak jsme to překotvili a pak už byly záběry k večeru jenom. Ale co se dneska ráno prostě dělo, ne ráno, celý den. My máme s Michalem dohromady každý 20 ryb. To byl kaprodrom a dál vám řekne Michal něco k tomu. Jak říkal Lukáš, bylo to neuvěřitelné, hned jak jsme to ve 4 zavezli, tak to bylo do 8 hodin, po 20 minutách záběry, kolikrát jsme měli i 3 pruty vyjety. No a bylo to okořeněné 2 krásnýma kaprama. Já jsem chytl kapra, který stojí za zmínku, 112 cm, 20,5 kg. No a Lukáš, ten měl taky nádhernou rybu. Já jsem měl 23 kg šupináče, krásného prostě. Už 90% ryb je vytřených. Škoda, že jsou takový škaredý, dobitý, prázdný. Ale ta aktivita těch ryb dneska, to je jak ve snu. To prostě fakt 3 pruty, já jsem měl s rybou, Michal tady stojí na lodi, 2 pruty naráz drží. To chcete zažít. Jo. Stojí to za to prostě, obětovat tomu tu trošku času a nebejt jenom na sociálních sítích a prostě k té vodě vyrazit a pak se to někdy za nějaký prostě časový úsek podaří a uvidíme. Je před náma ještě pár dní, skoro týden, takže má se trošku ochladit. To by nám mohlo hrát do karet a třeba budeme odjíždět i
se fakt spoustou úlovků a na to se fakt jako teďka těšíme. A teď už i pěkných zážitků po dnešku, protože to bylo něco. Tak jo, tak se vám ozvem zase zítra. Zatím, mějte se. Zatím, čau. Máme tady další krásnou rybu, 20 kg 20. Bojujeme hodně s malýma rybama, prostě snad co 30 kaprů, tady od 10 do 15 kg a jeden pak takovej lepší. A daří se nám s Michalem a super. Krásná ryba, ještě nevytřená, tak ji jdem pustit. Tak, krásnej po tady tom počasí, který je jako kaprový výborný. Jel jsem to převízt, dlouho mě to nezabralo, tak jsme se divili s Lukým. No a kuličky tam nebyly, tak jsem tam dal nový a po 10 minutách tady takovýhle krásný 19-kilový kapr. Tak, je skoro večer a co jsme převezli pruty, tak to zase začalo chodit, trošku se tam přikrmilo. No a tady takovýhle krásný 15-kilový kapr. No a je to tam znovu položený a Lukáš zítra musí jet pro zátěže, protože já tady mám posledních 6. Tak, 6 ráno, opět zase to pokračuje. Tohle je 6. záběr, co máme s Lukášem. No a tady takovýhle krásný 17-kilový kapr. Ještě nevytřený, nádherný pupkáč. Tak ho jdem pustit. Tak, dneska Lukáš musel odjet. No a mně se podařil chytit takovýhle hodně dobitý lisec, ale neuvěřitelně bojovná ryba. Na mé oblíbené síčko, dlouho jsem to nezmínil, tak to musím prostě říct. Se a jede. Tak další krásná ryba, lisec, vzal jsem ho tady, chytáme takových ryb, chytáme hodně. Vzal jsem ho tady jenom, ať si ho ukážem, a takovej v těch vlnách zdolávačka, dával mi kous, ale všechno vydrželo a háčky ASAty držijou jak dvojky, to prostě, to je top, superový háčky, tak ho jdem pustit. Jo. Tak, máme tady předposlední ráno výpravy a podařil se tady tenhle krásný, už vytřený bohužel kapr, rovných 20 kg. No a máme velmi úspěšnou výpravu, třeba za ty 2 dny se nám ještě něco podaří. Boilie síčko, Lukášovo AB17 funguje a fungovala perfektně, takže velká spokojenost a jdem tady toho kapra pustit a počkáme na další. Máme tady předposlední ráno, tak jsme vzali takového krásného řádkáče, necelých 14 kg, opět B17. Už s Michalem nefotíme, jenom takový hezčí rybí a tenhle stojí rozhodně za to. Ty šupiny jsou krásné. tak ho jdem pustit. A ocasní poutev je taky taková nějaká celá divoká, jak tahle výprava, ale stálo to za to. Nebo ještě možná něco bude.
Pěkný. Tak, předposlední den, nádherný kapr, teďka už jsme s Lukášem zvolili strategii dlouhý šluk, 2x24 mm a tenhle krásný 20-kilový kapr. Prostě nádherná ryba, zdravá, výjimečně zdravá, protože všechny ryby už jsou téměř vytřený a tenhle fakt vypadá moc pěkně. Zásluha i Lukyho a prostě parádní týden u vody a jdem tu rybu krásnou pustit a jdem se dívat na mistrovství světa. Jo! Je to tam! Ahoj, zdravíme vás po dalších 2 dnech, protože záběrů je strašně, ale strašně moc. Ty ryby, co prostě předvádíjou, je neuvěřitelný. Takovou žeravost jsme naposledy zažili 3 roky zpátky na podzim. Výprava úplně jako že snu to není, ale jako krásný ryby, 5 ryb, přes 20 kg jsme chytli a zítra ráno prostě balíme a podle mě jsme si užili perfektních kolik, 10 dní? 10 dnů. Zítra to bude 10. den u vody. No, tak dobrý. Nebo na vodě. 8 chytacích dnů. Prostě paráda a jestli ty k tomu něco řekneš. Jo, záběry chodily, bylo jedno, jestli B17 nebo síčko. To prostě jezdilo 1 kulička, 2 kuličky, plovky jsme tam nedávali. Jo, skrmili jsme každý asi, nevím, 30 kg bojlisů, nějaký pelety. Dohromady jsme udělali 143 záběrů, z toho jsme zdolali 136 ryb. Takže jako za těch 10 dnů to je mazec a budeme se snažit z toho udělat nějaký hezký video. Uvidíme, jak se nám to podaří. Jako fakt spoustu lidí jakoby si řekne, že firma Mivardi jako to není úplně ono, ale to, co předvádíjou jakoby ty koule, dlouholetě tady na to chytáme a přináší nám to úspěch a pravidelně, takže není důvod něco měnit a prostě v tom budeme, pokud bude možnost pokračovat a bude to super a my prostě tuhle výpravu zítra ukončíme a jestli pojedeme někde, možná zkusíme Vranovskou přehradu. Zkusíme Vranov a začátek června. Tam je ta voda chladnější, tak uvidíme. Tak jo, tak se mějte a taky zase někdy. Zatím čaute. Čau.